Ahoj, minulý týden jsme vám přesně díky takovému videu zprostředkovali speciální akci na telefony Asus Zenfone 5, který startovali exkluzivně u nás. No a tyhle ty videa neděláme úplně vždycky, ale jenom když se vyplatí nějaká speciální akce. Tentokrát je to s firmou Samsung. Vy určitě všichni víte, že telefony Samsung rozhodně nepatří k těm nejlepším poměru ceny výkonů, ale tentokrát si Samsung pro vás připravil speciální akci, protože již od pondělí začíná akce na dva telefony, nebo lépe řečeno začíná na víc telefonů, ale dva nejvýhodnější telefony jsou Samsung A3 a A5 v řadách 2017. Všichni víte, že se jedná o telefony, které jsou vodeodolné, IP68 a A3 z původní ceny 6990 zlevňuje na cenu 3592. A A5 z ceny 8990 zlevňuje na 5192. Je to sleva téměř 50% a já si myslím, že tady byste této akce rozhodně měli využít. Jestli chcete vědět víc, tady se můžete mrknout na recenze, které jsme na tyhle telefony vydali a samozřejmě stejně tady nahoře z vás provedeme přímo na link na ty uvedené produkty. To je všechno, díky. Těším se příště. Jmenuji se Petr, u Gramobil.cz a čau u dalšího videa.